díky daj. Tahle ta písnička mě pěkně sere, ale s Honzou je to tady OK, protože jsme bráchové. Omilujem se. Já nevím, Vileš. Panáka. Ten má zase jak to svítí, viď? To je dobrý telefon. Je. Sůjale, hele, takhle si tady chlastáme, jo. Jeden panáček, počkej, to přiblížíme. Panáček jeden, oddálíme. Pak ukážeš starý, jo. Takhle to tady vypadá. Panáček druhý. A tady panáček jeden, Honziště, můj kamarád velký. Miláček drahej. Přiblížíme si ho, hele. Kundu nám ukáže. Hele, pěkně, tady se nám, hele, slíká. Tady něco najdem. Ne, to vypadá jako, že jsme buzny, hele, to ne. To fakt jako ne, já se taky musím ukázat do videokamery. Já jsem nádherný chlapec, hele. Já můžu si nabrknout tebe, mobile krásnej, můžu s tebou chodit, můžu chodit tady s kamnama, hele. Nebo rádio si můžu nabrknout, žárovku můžu mít. Já můžu mít všechno, co chci, hele. Nebo srejsok tohle. Ale já jenom kačenku tam mě stačí, hele. Že jo, mně stačí kačenka. Mně stačí terinka. Terinka, kterou ještě nemáme, že ano? Ještě nemám, ale třeba budu mít. A doufám, že budu mít. Ale ne. My jako jsme zamilovaní a my bychom nezradili, nepodvedli, i když nás to občas trošku sere. Že jo, kačenko moje, no? Ty víš, co moc dobře myslím, že jo? Čemu tenhle ostrý song? Hej, ty píčo hochu. Normálně. Tady je nahoře taková čárka, vole. No. Která ti ukazuje čas, hochu. A teďka tam 2 minuty, vole. A normálně ještě tyhle, to je tak na 3 hodiny natáčení. No. To je masakr, jako. Hele, video, budeme se s tebou loučit, jo. Čau, Hanziště. Papa. Nazdar.